Sníte o tom, že se emancipujete od živočišných produktů a zároveň se pomstíte masové lobby za všechny nezvěstné a zesnulé slepice? Věříte na mezidruhovou solidaritu a chtěli byste ji aplikovat ve svých každodenních životech. Ale všichni vám celý život tvrdí, že to nepůjde a pravděpodobně brzy skolabujete na nedostatek vitamínu B12 a železa? Máme pro vás dobrou zprávu, určitě to jde a je to levné. No a co to bude? Tak to je překvapení.